Tohle je Kaja, to je Miranda, Adam a Beth. No, a já jsem Kane. Harper Graceová? Jako to město? Je m'appelle Monsieur Jack Paul. Já vám nabízím velmi snadný vztah. V posteli budete zábavnej. Já teda jsem. Co vy na to? Že jste noční můra v minisukni. Jestli o nás chcete rozhodovat, mě to nevadí. Miluju Beth. Já jen... Spal s Kajou. Beth se to nesmí nikdy dozvědět. Nechápu, proč by si Adam vybral živou Barbínu na místo mě. Kaja přidělala Beth ten obličej na tělo tady Harper. Svěřila, že ti to projde? Málem prošlo. Harper v tobě je totiž něco zvrácenýho. Jsi Jonathan Payne. Fingoval si svou smrt. Kdybych měl strach z odhalení, tak bych odtud už dávno zmizel. Pro mimořádný společný večer. Ne, já drogy neberu. Na usmířenou? Nízkotučný latte. Harper, nejsi světá, že ne? Harper, koukej na silnici! Harper! Televize Nova uvádí 7 hříchů, 2. část. Tohle je božský. Trochu slunce, trochu chlastu. Měla jsi pravdu, to jsem potřebovala. Mám vždycky pravdu. Na nás. Je fajn, že jsme se našli. Když už nás nikdo jiný nesnese. Krvácíš. Kajo, co je to s tebou? Kajo! Tady jsem. Bože, kde to jsme? Co to bylo? Vydrž, jasný? Pomoc je na cestě. Já chci domů. To já taky. Bude to dobrý. Tvý jméno? Harper. Harper, zůstaň se mnou. Tady je ještě jedna, vypadá to zle. To je Kaja. Tak jo. Co tam máš? Tady musíme rychle. Nemám nic. Je mrtvá. Tohle vážně není dobrý. Nebylo nejhorší přijít o život, ale být zahrabaná v Grace. 7 smrtelných hříchů, 7 životů, -1. Jestli Grace bylo mým peklem na zemi za mýho života, teď je mým očistcem. Chtěl bych s tebou být celý den. Vždyť můžeš. Harper měla nehodu. Je v pořádku? Nevím, zrovna jdou do nemocnice. Zavolej mi. Promiňte, jdem za kamarádkou Harper Graceovou. Promiňte, jen příbuzní. Jen příbuzní? Můžete aspoň říct, jak se jí daří, prosím? Ztratila hodně krve, ale doktoři teď dělají, co mohou. Co víte o Kaje Selarsový? Nikdo takový tu není. Nemůže být v jiný nemocnici. Pokud se někdo zraní v okruhu 50 mil odtud, je tady. Asi je v pořádku. Zkusí ještě zavolat. Ahoj, Kajo, Kane, zavolej mi zpátky, jo? Reed Sawyer, že jo? Jo, stala se prej nehoda, je tady Kaja. Ne. Tak jo, fajn, děkuji. Harper to odnesla. Co? Má vážný zranění. Ashley, Henku, je mi to moc líto. Kde je Susan? Doktoři ji mají v péči, pojďte za mnou dozadu. Kane, už víte, jak se Harper daří? Ne, vy o té nehodě víte. Nehodu mělo jen jedno auto, neměli zapnutý pásy, obě holky vypadly ven z auta. Mají kliku, že jsou naživu. Harper ano. Kaja Selarsová umřela hned. Je mi to moc líto. Neříká se jim smrtelný pro nic za nic.
Všechny cesty možná vedou do Říma, ale všechny hříchy vedou k smrti. K mý. A nevěřte kecům. Smrt je na nic. Ale dávám určitou perspektivu života. A nemusíte hlídat kalorie. Henku, Ashley, probíhá důkladný vyšetřování. Slibuju vám, že zjistím, jak to bylo. Děkuju, Sharon. Pokud budete něco chtít, zavolejte. Adame, je v pořádku? Jo, zvládne to. Díky bohu, já měla takový obavy. Beth Kaja je mrtvá. Pozor, prosím o pozornost. Policie právě provádí podrobné vyšetřování nehody. Kdokoliv by měl jakékoliv informace o této nehodě, přijďte za detektivem Giriovou do mé kanceláře. Děkuji. 52, 100. Mám teď práci, zlato. Byl jsem asi poslední, kdo je viděl. Odjížděli obě ze školy, Harper kolem mě proběhla. Zdála se ti rozčílená, opilá, dezorientovaná? Vypadala v pohodě. S Kajou sedli do auta a odjeli. Kdo z nich řídil? Kaja. Bylo to její auto. Jo, Kaja. Dobře. Dík, zlato. Jasně. Ahoj. Ahoj. Jak ti je? Bylo mi už líp. O co jde? Víš, měla autonehodu. To mi říkali. Ty a Kaja, byli jste spolu. Kde je teď? Není to. Kaja je mrtvá. Jdi pryč. Jsem fakt rád, že žiješ, Harper. Prosím, jdi. Komise pro výzdobu k úmrtí přeměnila mou skříňku v oltář zahnívajících kytek. Obrázky andílků a plišáci. Sladký, ale nejsem to já. Neznali mě. Pracovala jsem tvrdě, abych se schovala. Ale lidi si s tím musí poradit. Je to dojemný. Maminka nejmilejší se objevila v černých koktejlkách. Moc dobře jsem svou dceru neznal. Táta má oblek na míru. Jen jsem věděl, že se mnou nechce být. Oceňuju snahu, zvlášť když se ztrácí tady v tom davu. Odpusťte, to nezvládnu. Promiňte. Ironií je přijít na to, jak říct něco hezkýho o někom, když je mrtvej. Kež by mi to řekli, když na tom záleželo. Chtěl bych něco prohlásit. Tohle bude zajímavý. Miloval jsem Kaju Selarsovou. Miloval jsem ji, jak může učitel milovat oddanou a vzornou studentku. Její touha po životě. Vášeň pro vědění. Všichni sníme, aby naši studenti byli takoví a to mi bude chybět nejvíc. To je ale pokrytec. Až se pozemská krása Kaji vytratí z našich vzpomínek, její vnitřní krása přetrvá. Všichni mu ty keci žerou, jako kdysi já. On mě nemiloval. Nemilovali jsme se. Jestli něco bylo, zničili jsme to. Snažil se mě znásilnit. Tajemství, který jsem si odnesl. Ale ona byla ze světa, kde ty nejlepší věci mají nejhorší osud. Růže. Ona prožila život růže. Kvetla pro jedno ráno. Teď to na té škole začne vypadat, jako kdyby měl život datum trvanlivosti. A školník nemá na výběr. Odstranit, znovu použít, recyklovat. Každý dělá, co umí. Bet? Lenost je něco, co nás vstávat, ničí. jinak přijdeš pozdě. Zastaví nás. Co pak moje smrt nic neznamená? Chci jim říct, aby jednali, pohnuli se, něco podnikli. Nemůžu tomu uvěřit. Žít rychle, zemřít mladej,
Zanechat ještě teplou mrtvolu. No tak, byla to kámoška. Navíc jsem s tou holkou spal. Její život měl smysl. Ona je mrtvá. Trochu respektu. Respektoval jsem jí živou a nebuď taková citlivka. Musíme teď myslet na Harper. Bude nás potřebovat. Víš, co se stalo? Opravdu si to nepamatuju. Jeli jsme rychle. Moc rychle. Jo, Kaja vždycky jezdila dost rychle. Kaja pila nebo vzala drogy? Tohle si nepamatuju. Já chápu, že chceš chránit kamarádku přes... Chránit jí? Ona je mrtvá a já si nic nepamatuju. Tak jo, Sharon, musíš to dokončit později. Dělám jen svoji práci. Jo, ale tý holce to život nevrátí. Kaja, tati. Jmenovala se Kaja. Promiň, zlato, já vím. Co se stalo mezi váma a Kajou? To není tvůj problém. Byl to Jack Powell. Já se ubránila, ale pak... Tak prosím, zavolej zpátky, jo? Potřebuju tě. Hele. Není tak neobvyklý, že se studentka zamiluje do učitele. Já řekl ne, ona to nezvládla. O kom to sakra mluvíte? O Kaje ne. Teď poslouchej. Hned odtud vypadneš? Nebo jdu zavolat Polly, ti si s tebou poradí. Je mi jedno, co se mi stane, ale vy pamatujte. Budete muset zaplatit za to, co jste jí udělal. Vypadáš dobře. Jdi pryč, Kejne. Pamatuješ si mě. Tak paměť si nestratila. Jen si nepamatuju tu nehodu. Nic? Jak jsi prošla kolem mě? A nasedla si do auta? Jak jste s Kajou odjeli? Ne. Všechno se změnilo. Teď ji nemůžu opustit, promiň, vím, jak to zní. Ne, ovšem. Já to chápu. Věci se stávají z nějakého důvodu, mám pocit, že je to všechno i naše vina. Naše vina? Máme se obviňovat? Já nevím, kdybychom nebyli tak zabraní do sebe, byl bych tu víc pro Harper. Tohle nevíš, Henku. Jo, nevím. Ale co vím je to, že plány o tom, jak spolu utečeme, je jen fantazie. Promiň. Musím jít. Jo, já taky. Poslyš, něco ti chci říct. Musím vědět, jak to bylo. Dlužím to Kaje. O co jde? Byla to nehoda, jela rychle. Jsou tu nějaké nesrovnalosti. Je nutné, aby Harper spolupracovala. Co to děláš? Nic. Chci znát pravdu. Myslíš si, že Harper ví o tom, co si o ní lidi povídají? Je to fakt tragický. Po tom, co provedla Beth a Adamovi? A ten šílený kolaps? A ta nehoda? Adame! Beth, ty ještě žiješ? Jo, víš, ale potom všem... Jak je Harper? Dobře, dá se říct. Vědějí, jak to bylo? Jeli moc rychle. Kaja to nezvládla. Kaja byla vždycky lehkovážná. Nechtěl jsem ti ublížit. Kašli na to. Je to minulost. Jsou větší problémy, ne? Jasně. Hele, řekneš Harper, že jsem na ní myslela? Proč jí to neřekneš ty? Nevěřila by mi. Harper, díky, že jsi přišla. Vím, jak těžký to musí být. Také jsem už ztratila přítele. To myslíte Kaneova tátu? Zemřel? Ne, proč? To ti pověděl? Ne, Kane o sobě nemluví. Rozvedli jsme se, Peter se odstěhoval do Orlanda, víc nevíme. Harper, vzpomněla jsi na něco z nehody? Ne, je to jako jedno obří okno. Řekni, Harper, je nějaká možnost, že si ty řídila Kajino auto?
Proč bych měla řídit Kajino auto? Protože tvoje otisky byly na volantu a na dveřích u řidiče a tvý zranění jsou převážně na levé straně a to všechno nasvědčuje poranění u řidiče. Ale Kane nás viděl a viděl řídit Kaju. Znám tvý rodiče celý život. Chci ti pomoct. Pomoct s čím? Myslíte, že vám lžu? Promiň. Je to dost divný. Hodně divný. To je Kaja. Je to děsivý. Docela to šlape. Tohle nemůžu. Hej, co je ti? Tohle je příliš. S tím se nesrovnám. Co se děje, Bet? Cítíš vinu? Vždyť... Ty víš, co jsi udělala, Bet. Netušil jsem, že sem někdo chodí. Seš její přítel? Téměř. Nevěřím, že všechno má nějaký důvod, ale existuje důvod, proč se věci dějí. Některý úmrtí jsou náhody a některý nehody taky. Ale některý mají příčiny a některý oběti mají svý vrahy. Tady jsou Gíriovi, nejsme doma. Zanechte vzkaz. Zdravím vás, paní Gíriová, tady Harper Graceová. Já si vzpomněla a Kaja to asi viděla. Věděla, že narazíme, no a tak křikla na mě. Křikla na mě, no a já otočila hlavu a taky volantem. A bylo to moc. A ona vyletěla z auta. Ona tam byla a pak byla pryč. Já tam byla pořád, protože jsem řídila. A ona vyletěla z auta. Ona tam byla a pak byla pryč. Já tam byla pořád, protože jsem řídila. Kdo volal? Prodejce PVC. Jsi v pořádku? Přišel jsem o kámošku, skoro o nejlepší kámošku. Budu maturovat a v ekonomice lítám. Je mi skvěle, mami. Chceš si promluvit? Ani ne. Harper je taková kamarádka. Proč jsi jí neřekl o tátovi? Tátovi? Co asi? Byl opilec. Hodně řval a házel po mně mandarinky, že od nich byly ušpiněný stěny. Všechno je fajn, mami. Myslíš si, že by Kaja dovolila, aby Harper řídila? Já myslím po tom, co jsi je viděl odjet. Myslíš, že Harper řídila? Myslím, že je to možný. A taky si myslím, že je možný, že mi lžeš, aby si ochránil, Kane. Půjdu na detektor lži, pokud si to přeješ. Ne. Já ti věřím. To je fajn. Co děláš? To doznání jsem smazal, aby ho neslyšela máma. Kane, já jsem řídila. Já vím. Viděl jsem tě. Hele, máma má podezření, ale nedokáže to, tak musíš být potichu. Moment, Kane. Ty jsi o tom věděl? Proč jsi mi nic neřekl? Ale tím si nelam hlavu, nikdo jiný to neviděl. Tak jo. Tak jsem to teda zavinila já. Přesně. A mohla bys jít do vězení, tak o tom přestaň mluvit. Hotovo. Hele, byla to nehoda. Nezáleží už na tom, jak Kaja umřela. To ne, na tom záleží. Všechno v pořádku? Zdravím, pane Grace.
Kejne? Jen se chci zeptat, jestli by nešla Harper na kafe nebo tak. Ještě se zotavuje. Jasně. Tak zítra ve škole, Harper. Naschlénku. Kež bych tě zbavil té bolesti, zlato. Tohle nikdy nepřejde, tati. Kdyby Kaja žila a kdybych byla tou mrtvou já, tak by to bylo snazší pro všechny. Tohle mi už nikdy neříkej, tohle mi neříkej. Byla to nehoda. Jak to jde? Jak bys myslel? Asi tak. Nejlepší přátelé se spojili, aby mi zničili život. Rozešel jsem se s holkou, zamiloval se do jiný a pak zase rozchod. Jedna z nich skoro umře v autě a odmítá se mnou teďka mluvit a holka, se kterou jsem přišel o panictví, se při nehodě zabila, vole. Je mi fantasticky. Fantasticky? Fantasticky. Co děláš? Hele, zlato, ze smrti Kaji plyne poučení, že život je krátkej. Existenční emosex? Hezký pokus, ale já s tebou všechno dělat nebudu. No tak co pak to nechceš? Měla by? Mám tě ráda, ale co pak nemáš žádný ambice, nějaký cíle? Momentální ambice je milovat se s tebou. To se taky počítá. Pojď sem, ale chci vidět na tvý ruce. Kejne, vážně, zavolej mi zpátky. Co je? Adam je tu a chce tě vidět. Chci domácí vězení. Věř mi, je nejvyšší čas jít ven. Před nehodou si říkal, že už mě nikdy nechceš vidět, že je se mnou něco špatně nebo co a taky, že jsem divná. Nic se nezměnilo. Poslyš, když zemřel můj dědeček, tak to bylo nečekaný. Jo, a děsný. Jo, já vím, že to není to samý, nebo že něco... Ne, to není. Jasně. Nejhorší na tom bylo, že jsem na to byl sám. A Harper, můžeš se mnou mluvit. O čemkoliv. Adame, co chceš slyšet? Že se cítím zle? A prázdná? Jako by se všechno ze mě vycuclo ven? Že mám celou dobu zlost a že mám chuť brečet, když se směju a smát se, když brečím a že se mi zdá, že každou chvíli nejspíš uschnu a že mě pak vítr odnese pryč? Co bys chtěl? Pravdu? Promiň, pravdou ale je, že už nemůžeme být dál spolu, Adame. Harper, ahoj. Ty jsi byla poslední, kdo byl s Kajou. Ty jsi věděla, že se vídáme? Jo, řekla mi to. Byli jste si blízký? Ne tak úplně, ale mohli jsme být. Ty jsi věděla o Kaje a Paulovi. Myslím, že mezi nima k něčemu došlo. Jo, máš pravdu. Víš, večer před tou nehodou on jí fyzicky napadl. Znásilnil jí? Ne, ale zkusil to. To byl důvod, proč nešla do toho sálu. Viděla ho tam. Ona se Paula moc bála. Kdyby bývala šla dovnitř. Chce s tebou mluvit Kainova matka. Nepůjdete tam oba dva? Nechci vidět Sharon. Pojď, zlato. Víš, Adame, teď si mě nechal. To je divný, víš? Pojď, Harper. Říkal jsi navždy. Podle výsledku testu měla tvá dcera 26 nanogramů extáze v těle v době, kdy došlo k nehodě, čímž se taky vysvětluje to zvláštní chování. Já jsem si nic nedala, tati, vážně ne. Nevzpomínáš si, že jsi něco vzala? A co ta Selarsová, byla světa? Ne, nebyla.
Tak pravděpodobně zaměnili vzorky krve. Já nikdy extázi nebrala. Dobře. Co to znamená pro Harper? Extáze je vysoce sledovaný narkotikum. Její štěstí, že neřídila. Jinak by jí čekalo obvinění ze zabití nebo ze vraždy 2. stupně. Jo, fajn, ale neřídila. Proč jí to děláš? Henku, dělám jen svou práci. Chceš mě potrestat? Co? Tohle nemyslíš vážně, že ne? Ne, nemyslím. Promiň, jsem naštvaný. Já vím. Morgane! Co je, koučím? Volali z Wisconsinské univerzity. Mají zájem. Co to znamená? Jen to, že i přes tvůj nevalný prospěch máš šanci běhat v první lize za školu se stipendiem. Někoho pošlou na závody, je to velká příležitost. Jo. Nepodělat. Ne, pane. Fajn, dneska dobrý. Tak o co jde? Já žádný drogy neberu. O čem to mluvíš? Podle tvý mámy jsem vzala extázi. Nebyl to jeden z tvých vtípků? Že bych tě zdrogoval? Řekni mi pravdu. Viděla jsem se na pódiu, já byla jako cvok. Hele, jsem možná idiot, ale nikdy jsem nikoho nezdrogoval. Někdo musel být v pytli, že to proved. Víš, tohle měl být původně perfektní rok. A teď je to jako podivná a zvrácená noční můra. Tak jo, neboj se, vymyslím něco, stačí. Beth, počkej. Kde je extáze ze Silvestra? Zničila jsem ji, skončila v záchodě. Nebo si ji dala Harper před shromážděním? Zdrogovala si ji. Víš, co mi provedla s Adamem? Bylo to moc zlý. Vrátila jsem jí to zpátky. Možná, že jí to zachránilo život. Možná přežila, protože byla sjetá. Přežila, protože se držela volantu, Beth. Harper řídila, když měli tu nehodu. Ne, Kaja to byla. Ty jsi viděl Kaju. Lhal jsem. Pak... Pokud Harper řídila a byla sjetá... Tak tomu Poldové říkají vražda. Řekl jsi jim to? Ne. A dokud to nevědějí, je Harper v bezpečí. A ty se nemáš čeho obávat. Nečinnost je lenost. 5. ze 7 smrtelných hříchů. Uvažovali jste, proč se nazývají smrtelný? Protože ubíjejí duši hříšníka. Harper? Promluvíme si. Kaja měla dobrý auto, viď? Možná zastavila a nechala tě řídit. Ne. Dodávka! Harper! Co je? Něco si pamatuješ? Co si pamatuješ? Ne. Harper, já vím, že jsi byla zdrogovaná. Jestli najdeme řidiče kamionu, běžce, kohokoliv, kdo tě usvědčí z řízení, je to vražda 2. stupně. Můžete mě odvést domů. Když se přiznáš teď dobrovolně, tak to zařídím na neúmyslný zabití. Proč mi to všechno děláte? Co pak nestačí, že jsem ztratila svou kamarádku? Kde jsi vzala extázi? Já drogy neberu. Máš nepřátele? Jasně. Byla jsem nejoblíbenější holka na střední. Mám jenom nepřátele. Paule! Divím se, že zrovna nesprejujete školní autobusy. Prosím. Ale nejsem fanda vaší tvorby. Vy nevíte, Reede, že nemáte vstupovat na školní pozemek. Chtěl jste jí znásilnit. Noc před její smrtí. To je absurdní a nebezpečný obvinění. Kaja se vás bála. To proto zemřela? Kaja Selarsová měla hodně problémů, víš? Já jí chtěl pomoct. Bohužel nežije. Teď mi udělej laskavost a strať se mi z očí. Nikam odtud nepůjdu. Děti.
Jde o to, že nenasytnost je největším aktem sobectví. A nikdo nebyl sobečtější než já. Pro mě už je pozdě, ale ne pro ostatní. Nemůžeme se vyjdat jako dřív? Nikdy to už nebude jako dřív. Harper. Kaja zemřela při nehodě. Ne ty. Ta Harper, ta, kterou chceš, ta je pryč. Kajo! Bet. Ty jsi se porval? Jo. Už skončil ten druhej, viď? Já jsem ten druhej. Co pak je? To místo je děsný. Jo. A můžeš mě vzít někam, kde je to míň děsný? Jo, můžu. Kejne, No co jde? tvoje máma všechno ví. Ne, to neví. Kdyby ho zatknete, jenom to zkouší, to pohoda dělá. Měla bych se asi přiznat. Neproveď žádnou hloupost, dobrá? Pojď sem. Ty seš tak nemožná. Dáváte to dohromady? Myslíš si, že můžeš mít všechno, co chceš, nebo co? Já a Kane, ty jsi se památla na rozumu? On je jediný, kdo chápe, čím si prochází. Já bych nikdy nepochopila ubohou Harper. Umřela mi přítelkyně, Mirando. To vím, ale já měla být nejlepší kámoškou a jsem tady. Chceš se cítit mizerně, do toho bránit ti nebudu. Adame, vezmeš mě prosím domů? Jo, ovšem, pojď. Páni, tady to je správný. Život je chaotický. Zvládám jen tohle. Proč jsi nastříkal coura na školu? To já ne. To byl Paul. Ten francouzštinář? Jo. Ukázalo se, že je to sociopat. Šel jsem do školy si promluvit. Pamatuješ, jak se ptala na toho druhýho? Praštil tě? Jo. A napadl i Kaju. Večer před tou nehodou. Aha. Jo. Šel bych na policii, ale nemám žádný důkazy, takže je to výpověď vyloučeného studenta a učitele. Jo, máš pravdu. Vzal jsi sem někdy Kaju? Ne. Přijdeš se podívat na příští závody? Objeví se i scout z Wisconsinské univerzity. Já nevím, Adame. Třeba. Přeju si tu zůstat navždy. Já taky. Napadlo tě, že bys odtud odešel? Každou chvíli. Ale už musím. Kde jsi byla? Volala jsem ti celý večer. Víš, co jsem si myslela? Že si pro jednou uděláš snídani sama? Brzdi. Ne. Už jsem tady z toho všeho unavená, jenom posluhovat nebo za tebe uklízet. Nejsem tvoje služka, ani kuchařka, ani asistentka, jsem tvoje dcera. Je mi 18 a nejsem dokonalá, poraď si.
Dobré ráno, Ann. Když jsem nechala namontovat kamery, netušila jsem, že uvidím učitele mlátit studenta. Vyhrožoval mi, já se vážně jenom bránil. Vy jste ho napadl, pane Paule. Hele, nemůžeme to jít probrat do kanceláře. Otočte se. On není ani student, vyloučili ho. Pouta. Děláte velkou chybu. Děkuju vám. Jo. Beth? Máš chvíli? Viděla jsem, co všichni ostatní. Nevšimla jsi z něčeho zvláštního na jejím chování, než šla na pódium? Ne, vážně. Neviděla jsi něco vzít? Ne. Kafe. Měla jen kafe. Jste kamarádky? Trochu asi jo. Byli jsme v různých skupinách, dokud nás můj přítel Adam Morgan nepředstavil. Adam je tvůj přítel? Spíš ex-přítel. Co se stalo? Běžný věci. Dovolíte, teď máme dějiny. Tak jo. Díky. Vím, že je Harper vina Hanku. Čím přesně byla to nehoda? Tím, že řídila zdrogovaná. Kaja nežije, což se klasifikuje jako zabití Hanku. Sama si ale říkala, že máš jenom nepřímý důkaz. Já ji ale chránit nemůžu, jestliže mi lže. Když zničíš Harper život, tak to Kaju nevrátí. Prostě to ukončí. Napiš do té svý zprávy, že Harper neřídila. Kvůli mně, prosím. To nejde, Hanku. Ani pro nás ne. Paul není Paul. A kdo je to? Jonathan Payne. Chlap, co má být po smrti. Zmizel v loni. Byl ženatý s dědičkou konzervárny, zpronevěřil jí miliony dolarů. Miliony dolarů? Taky si pořídím dědičku, aby mě začala rozmazlovat. Ty jsi takovej hňup. Hele, máš svý kouzlo. Pojď se ulejt. A co stras s Adamem? Nemám chuť dívat se na partu kluků v krátkých šotkách, jak se honí na běžeckém oválu. Když půjdem ke mně, ukážu ti trojskok v praxi. Zní to pěkně, ale dneska ne. Promiň. Harper, máš chvilku? Ne, jdu na stadion podívat se na Adama. Dlouho tě nezdržím. Běž, Adame! Běž tamhle. Běž, Adame! No tak, Adame, co to děláš? Musíš víc zabrat. Dělej, Adame! Co se tam stalo? Sotva se kvalifikuješ do finále. Jseš o sekundu pomalejší, co je to s Já tebou? nevím. Vystartoval jsem pozdě z bloku. Sakra, Morgane, poděláváš to. Vždyť ti skauti sem přijeli, aby tě viděli běhat. Ve finále zabereš. Jasný? Jdi dovnitř a buď v teple. Kde je Harper? Já nevím. Kamarádíš s Beth Manningovou? Proč mě šikanujete? Dělám jen svou práci. Asi mě obvinuje, že jsem jí přebrala kluka. Adama Morgana, vážně? Jo, asi jsem to udělala. Promiňte, ale já nechápu, co to s tím má společného. Myslím, že tě Beth zdrogovala. To ne. Myslím, že ti dala něco před tvým proslovem. Ne, nevýrazná, malá, nudná Beth byla vždycky nulou a tou navždy zůstane. Můžu už jít? Dobře. Tomu říkám návrat, baby. Koukni, osobní rekord.
Co je s ním? Adame! Adame! Zavolejte záchranku! Adame! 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 Zůstaň při vědomí. Zůstaň při vědomí, jo? Spokojen? Kde je Harper? Adame, lež, jsem doktor Brady, vezmeme tě do nemocnice, jo? Zůstaň při vědomí a odpověz. Bereš nějaký medikamenty? Jenom se uvolni a dýchej. Adame, jo? Jsi v nemocnici. Připravte infuzi a kardiomonitor. Potřebujeme udělat všechny testy. Enzymy, rentgen hrudníku a natočit EKG se záznamem. Uvolni se, dýchej si v dobrých rukou. Kde je Adam? Ošetřuju ho, paní Morganová. Musíme počkat. Byl skvělej, paní Morganová. On vyhrál finále a zaběhl rekord. Nevěřím, že jsem tady znova. Mirando, mrzí mě, co se stalo onehdy večer. Všechno je mi strašně líto. Mě taky. Já byla taková mrcha. Ne. Bože, nechci, aby umřel. Já ho miluji. Bude v pořádku. Musí být, je to moje vina. Nikdo neproved nic zlýho. Já jdu. Nesnáším nemocnice. Kdyby něco, zavolejte, jo? Jak je Adamovi? Je v pořádku? Klid je naživu. Dělají testy. Díky bohu. Koukni, Bet. Ta věc z Harper se blíží k závěru. Ať tak nebo tak máma ji zašije. Musíš se vzchopit a přiznat. Ne. Nejsem jediná, kdo na tom má být. Ty jsi jí dala tu extázi. Nevěděla jsem, co to udělá, jen se měla strapnit. Ale no tak. Koukni. Nedovolím, aby to Harper za tebe odnesla. Ty jsi mi dal extázi. Budou chtít vědět, odkud ji mám. Budu muset říct pravdu. Syn policajtky mě nadrogoval a chtěl se milovat. Tak co uděláš? Dobře, už je stabilizovaný. A co to bylo? Zástava srdce, ale nejsme si jistí proč. Může to být vrozené, virové, to zatím ještě nevíme. Přemístíme ho teď na jipku a provedeme další testy. Můžu ho vidět? Ne, on teď zrovna spí. Nechcete si jít domů odpočinout? Ne, jsem matka a prostě zůstanu. Tak jo. Nechce se mi mluvit. Co chceš? Světový mír? Novej Fender Stratocaster? Co bys chtěl ode mě? Brečel vás. No a? Chtěl jsem, abys přestala. Nechceš se projet? Ne, nechci. Jen pojď. If I've learned anything from this, it would all begun, and I will take away your breath, just to turn Ride, ty mě neznáš, nevíš, co jsem provedla. Je mi to fuk. Kašli na minulost. Minulost je pryč, Pat. Chci ti to říct. Ne. Zůstaňme tady. Teď. Jak se cítíš? Klid, mami, je mi fajn. Zlato, musíš se teď začít šetřit, dokud to nevyřeší. Já vím. Raději bys měl jít dovnitř. Jo, já jen minutku, jo? Ahoj.
Ahoj. Vypadáš dobře, když vezmu v úvahu, že jsi skoro... Že jsem skoro zemřel? Můžeš mě někam doprovodit? Já nechci jít sama. Jo. Jo. Adame. No tak. Já jsem řídila. Ne, Kaja, nejdřív jsem si to nepamatovala, ale... Je to pravda. Koukni se, Harper, i kdybys třeba řídila, byla to nehoda, nebyla to tvoje vina. Ale měla jsem to být spíš já. Ne, neměla to být žádná z vás. Já si tě nezasloužím, Adame. Já si nezasloužím nikoho. Moje rodina je kvůli mě úplně v hajzlu. Nepřála bych ti můj život. Řídila to auto Harper? Hele, vstal jsi z mrtvejch, ani nepozdravíš? Byl jsi tam. Je to pravda? Jo. Hele, lhal jsem kvůli Harper. Nic si nepamatovala, jasný. Nikomu jsem neublížil. Nemusíme říct pravdu? Pravda jí nepomůže a zničí jí život. A nejenom ten její. Čí tvůj? Ne, někoho jinýho. Kdo je ti blízký? Hele, teď je nutný držet pohromadě. Proč mi to nepověděla dřív? Víš, měl si teď svých starostí dost. A upřímně nikdy si nebyl k jejím kiksům tolerantní. To, co provedla tobě a Beth, bylo proto, že tě milovala. Ať už řekneš cokoliv, já to chápu. I nenávist, protože jsem provedla pár vážně příšerných věcí. Ne, Harper. Já jsem ten, kdo se musí omluvit. Já tě odsoudil. Odstrčil jsem tě pryč, když jsi mě nejvíc potřebovala. Změním se. Dobře, budu pro tebe tím, kým budeš chtít, abych byl. Tak jo. Jen já chci na to jít pomalu. Jo, tak se mi to líbí. Jednu černou kávu a nízkotučné laté. Tak, nízkotučný laté. Na usmířenou? Nízkotučný latte. Není moc sladký? Beth. Mezi mnou a Beth je dávno konec, to víš. Beth, chci s tebou mluvit. Nemám čas. Chceš o tom mluvit tady? Chci ti něco říct. Co pak? Nechci, aby se zapletl s Harper. Harper je moje přítelkyně. Přináší potíže, její celá rodina je tragická. Tohle je můj život, mami. A s Harper se mýlíš. Všichni. Jo, zdrogovala jsem tě. Chtěla jsem tě před všema zesměšnit, tak jako jsi zesměšnila ty mě. Protože jsem urazila tvý city, Kaja je mrtvá. Milovala jsem Adama. Zničila si nás. Nechala bys mě vyžrat vinu. A Kaja Adama svedla. Nezasloužila si zemřít. Někdo musel pikat. Jestli má někdo pikat za svý hříchy, tak to budeš ty. Je-li pýcha základem všech hříchů, chamtivost je požehnaným plodem. Chamtivost se živí okamžitým potěšením. Přímo tady, přímo teď. Páni, tohle je auto. Představ si, jak křižujeme zemi v téhle káře. Zavazuješ se, Kane Geary, k něčemu se mnou do budoucna? Možná. Asi jo, nebo ne? Pane Geary, já vás nepoznávám. Ty ještě nevíš, co tě čeká. Adame? Jak ti je? Skvělem, jako předtím. Co je mýmu synovi? No, ty testy nic neprokázaly. Takže není něco, co bys mi řekl, Adame? Jako co? Co vedlo k tvému kolapsu? Byla to dušnost? Snědl jsi něco neobvyklého? Vzal jsi něco? Můj syn drogy nebere. Víte, takový nečekaný kolaps může být indikací vzácné genetické choroby, která zaviní arytmii srdce. Je to vážné. Ale jsem ve skvělé kondici. Objevuje se u atletů kvůli extrémní fyzické námaze. A co budeme dělat? Umístíme ti na tvou hruď defibrilátor. Budeš žít naprosto normální život.
ale už bys nemohl běhat tratě. Přijde sem Arlene, vezme ti krev a zítra budeme mít výsledky. Dobře? Mami, hlavně klid. Asi to nic nebude, nejspíš alergie nebo něco. Alergie? Zastavilo se ti srdce, Adame. Hřích pomalu otravuje duši a umrtvuje ducha. Přivádí nás to do stavu lhostejnosti. Lhostejnosti, který bude Jack Powell litovat. Jsi těžko k nalezení, Jonathane. Tvář Jacka Powella se objevila v novinách a na internetu. Kde je? Tvoje vdova? Zpátky v New Havenu. Takže mi nepomohla. Její prachy jo. Poslala mě pro tebe, to dá rozum. Zajímá se o svoje aktiva, o který přišla. Já předpokládám, že jsi ochotný k jednání. Jsem businessman. Tak to je fajn. Já taky. Pojeďme do banky, postarám se o to. Kde jsi vzal auto? Sesedni si. Co říkal doktor? Mám nějaký problém se srdcem. Jo, je velký. Možná už nebudu moct běhat. Nechci o tebe přijít. Diano, stalo se něco? Co Adam? Harper se musí přestat vídat s mým synem. Tohle my asi neovlivníme. To poslední, co teď Adam potřebuje, je Harper. Bude maturovat a půjde na vysokou. On vaši dceru nepotřebuje. Moje dcera udělala pár špatných Měla rozhodnutí. tady velkýho učitele. Co tím chceš říct? Tvůj vztah s Sharon Giriovou. To víš od ní? Takže je to pravda. Bože, jaký můžeš být pro ní vzor, Henku? Je naší povinností je chránit, aby neudělali chyby jako my. Jediná moje chyba byla, že jsem neposlechl srdce. Jestli tvůj syn dělá Harper šťastnou, tak ať jsou spolu. Vyřiď to s ní, nebo se to dozví Ashley. Bez obav. Já s ním promluvím. Promluvíš si s Harper? Ne, promluvím si s manželkou. Beth? Tohle jsem se naučila u roztleskávaček. Když piješ vodku, není cítit zdechu. Proč jsi volala? Nešla jsem do nemocnice, protože jsem se bála Harper. Dala jsem jí extázi. Když jsem zjistila, co udělala, chtěla jsem se pomstít a přidala jí to do kafe. Harper to ví? Jo. Nevím, proč mě ještě neudala, ale ničí mě to. Asi se prostě sama přiznám. Možná má Kane pravdu. Bude lepší nic nedělat. Necháme to být. Pojď. Poslouchám, Jonathane. Co nabízíš? Tady? Proč sakra tady? Tady obchody nedělám. Au! To byl můj první protinávrh. Hele, ať vám moje manželka nabídla cokoliv, dám 3x tolik. Nabídla 10 táců, když přinesu prachy a tebe zabiju. Zastřelíš mě za pár táců? Ne. Kvůli zbytku peněz, co jsi ukradl svý manželce. Co si s nima utek, jakmile tě vyplatila. Jo? Díval ses do souboru? Harddisk? Všechno? To je špatný. Nenašel prachy? Jo, žádný nejsou. Skončili v Las Vegas.
Myslíš, že mít prachy, tak budu učit na střední francouzštinu? Jo, věř mi. Já ti věřím. Dobře. O co jdem? Víme, že netrpíš arytmii srdce. Fajn. Můžu běhat? Ne, protože nevíme, proč se ti zastavilo. Nedovolím ti běhat, dokud tomu nepřijdu na kloup. Pokud nebudu... Je mi líto, ale musíš toho nechat. Není proto žádné vysvětlení. Pokud nepřijde toxikologie s nějakým nálezem. Drogy? Jestli najdou stopu kofeinu v jeho systému, tak se to objeví. Na tratě jsem to přestal zvládat. Do toho všichni ti skauti. Já vypil energetický nápoj. Kolik toho bylo? Jen jeden. Ale byl v něm navíc i speed. Buď rád, že jsi přežil. Jsem velmi zklamaná, Adame. To je mi líto, mami, ale život je plný zklamání. Souvisí to s Harper Graceovou? Hele, podělal jsem to. To nijak nesouvisí s Harper. Miluju ji. Sice nevím, co se teď bude dít, mami, ale zůstanu s ní. Ahoj, koč. Konečně spolu. Promiň, Jacku. My nemáme společnou cestu. Kajo, pomoz mi, prosím. Prosím, nenechávej mě tu. Kajo? Kajo! Prosím, Kajo! Ne! Ne! Hinduisté si myslí, že peklo má 3 ohnivý brány. Smilstvo, hněv a lakotu. Jack Powell si mohl vybrat. Ahoj, tati. Ahoj, zlato. Tati, je něco mezi váma? Mezi tebou a Kaneovou mámou? Co myslíš? Ale nelži mi. Já nejsem slepá. A viděla jsem tvý auto zaparkovaný u motelu a viděla jsem tam taky auto paní Gíriový. Byli jste spolu, že jo? Jo. Byli jsme spolu, když se stala ta nehoda. Moment. Harper. Když jsi nás viděla, tak si tu nehodu pamatuješ, že ano? Něco. Vrací se mi to v malých střípkách. Bože, tati. Já mám strach. To nic. To nic. Kouči, jsem tady. Co jsi myslel? Musím tě vyřadit z týmu. Ty jsi zklamal všechny a zklamal si hlavně sám sebe. Já vím. Je mi to líto. Chtěl jsem jen dál běhat. To jediný má pro mě smysl. Já vím. Požádal jsem kamaráda z Wisconsinu o laskavost. I přesto, že jsi vyřazený z týmu, daj ti šanci. Páni. Nemůžu uvěřit, jak seš pitomej. Řekni ples. Maturitní ples. Večer věnovaný excesu. Poslední příležitost pro holky, aby utratili příliš za šaty. A pro kluky, aby přišli o panictví. Maturiťáky nestojí za nic, ale je to horší, když jste v pokoji sama s krabicí sušenek. Ubohá Bet. Ale ty si... Nedokážeš to říct, že? Ty myslíš... Já nevím, možná Harper dostala, co zasloužila. A možná já taky. Nedivím se ti. Bet, zlato. Dole stojí chlapec, který říká, že tě odveze na ples. Kdy mu to řekneš?
Ahoj. Nechceš jít na ples? Já nemám šaty. Ale máš. Jen chvilku. Tak pojď. Takže to půjde. Připomínaj Adama. Zlato, proto Bůh vytvořil fantazii. Páni, jsi perfektní. Jsou pro tebe. Děkuju. Musíme jít. Celý můj život ovlivňovalo tohle město a mý postavení ve škole. Teď je to všechno pryč. Co mi to přineslo? Nic. Mně? Jednoho druhýmu. Jistě, pro teď. Co to znamená? Ozvali se ti už z Wisconsinu? Ne. Ještě ne. Cítím se zvláštně. Jako cestovatel v čase a jsem v minulém životě. Tak vítej v mém světě. Budeš tančit? Nemůžeme mít svou hudbu? Jo. Jdem. Jasně. Dnes se budeme milovat. Jo. To jsou dvě skvělé vypadající holky. O jo, a čekaj na nás. Na dva skvělý kluky. Hele, co se v létě podívat po New Yorku? Neviděla jsem ještě ani ze státu. Zatančíme si ve fontáně v Central Parku. Bože, drž mě. Zajedem si do New Yorku zatancovat. No jasně. Chceš něco k pití? No, přines něco. Vitamíny? Ne, děkuju, kámo. Zamilovaný muž nepotřebuje už další intoxikaci. Co tak koukáš, to zdrek ty mě? Jo? Na podzimním plese? To je trapný. Tak, Wisconsin nabídl sportovní stipendium. Jo, všechno, skripta, výuku, bydlení, všechno. Vážně? To je parádní. Gratuluju, já myslel, že už tu skejsneš. To jsme dva. Harper to ví? Ještě se mi to neřekl. Co plánujete s Mirandou? Nechce mluvit o budoucnosti. Gratuluju ti. To je hustý. Musíš být nadšená, že vzali Adama do Wisconsinu. Mají tam ty nejlepší mejdany. Správně. A sírový nugety taky. Ty vole. Chyběla jsi mi. Ty mě taky. Úžasný okamžik. Proč brečíš? Protože nám to zkazím. Co?
Jde o Kaju. Nemusíme mluvit o tom, co Nemusíme. bylo. Já zavinila tu nehodu. Dala jsem Harper extázi a nevěděla jsem, že nasedne do auta s Kajou. Řídila Harper, když došlo k nehodě, ne Kaja. Nesu vinu za její smrt. Reede! Tak povídej, co s tebou? Ještě nic. Aha, Řídím. to ne. Ty jsi pil. Budu řídit, nebo zavolám o odvoz našim a ty si budeš muset malýho Kejna obstarat sám. To není fér. Co ty na to? To je tvoje? Líbí? Strašně moc. Je sexy. Sedej. Opravdu, jsem s tebou rád, Stevensová. Fakt? Vážně? Jo, hele, umíš mě rozesmát. Děláš mě šťastným. Rome, tohle je v háji. Neboj. Klid, já jsem nepila. To auto je kradený. Promiň. Vystupte se zvednutýma rukama. Co pak je? Kdy ses mi chystal říct o tom v Wisconsinu, Adame? Později. Jen jsem čekal na správný okamžik. Dobře. Já si myslím, že je to skvělá příležitost. Navíc vydřel z toho, fakt si ji zasloužíš. Ale nemůžu tě pustit. Víš, já tě strašně miluju a nedokážu si už představit svůj život bez tebe. Tak to cítím i já. Co budeme dělat příští rok? Já nevím. Pokusme se teď zvládnout dnešek. Dobrá? Na co jsi myslel? Asi na nic. To není legrace. A není to konec. Jdi domů. Byl to nádherný večer. Hele, Harper. Později, ano. Ahoj, tati. Co pak je? Tvoje matka odjela a bude na nějaký čas u babičky. Týden, 2. Možná déle. Hele, Harper. Ty i já jsme udělali spoustu chyb. Oba dva jsme lhali, abychom ochránili sebe i jiný. Chci,
Abys věděla, ať se rozhodneš udělat cokoliv, tak tě vždycky podpořím. Jasný? Haló? Počkej, co? Co jsi smyslel? Chtěl jsem nový auto. Máma tvrdí, že jsem v hajzlu, že jsem dospělej. Rozhodně se tak nechováš. Ale nikoho jsem nezabil. Vždycky si zbrala, co si chtěla a nemyslela přitom na druhý. Vždycky ti záleželo jenom na sobě. Máš pravdu. Já vím, že jo. Proto jsem ve škole tím, čím chtějí druhý bejt. Já už nebudu. Já už odmítám být sama sebou. Co to má znamenat? Musíme na sebe dát pozor. A jako tvá kámoška ti musím říct, že musíš přestat sabotovat svou budoucnost. Já nevím, jestli se bojíš, že padneš na zadek nebo co, ale ty máš navíc. My všichni. A jestli to nezvládneme, budeme v té samé situaci jako rodiče. Pořád se utápějí ve stereotypech, který si vykopali na střední a fakt si podělali život. Musíme být lepší než oni. Věděl jsi, že tvoje máma a můj táta spolu něco měli? Co? Jo. Ahoj, tady Reed. Víte, co dělat. Ahoj, Reede, to jsem já. Nevíš, jak strašně bych to chtěla změnit. Je už jenom jediná možnost. S Bohem. Beth. Jdi pryč. Je mi líto, co jsem udělala tobě s Adamem. Chci jen, aby všechno skončilo. A to trápení zmizelo. Tak to nefunguje. Nemůžeš se za všechno, co se stalo, vinit. Ne úplně. Já jsem to auto řídila. Kaja nežije a já jí život nevrátím. Ale můžem se změnit. Jak? Nejsem silná jako ty, Harper. Nejsem silná. Já to jen odmítám vzdát. Nevím, jestli to dokážu. No tak... Pak bys to měla vzdát. Ahoj, Reede, to jsem já. Nevíš, jak strašně bych to chtěla změnit. Je už jenom jediná možnost. S Bohem. Nedělej to. Jdi pryč, Reede. Tím nic nezměníš. Reede, nech mě samotnou. Ne. Beth, to, co teď prožíváš, to přejde. Slibuju. Na. Beth, dej mi ruku. Beth. Pojď. Pojď. Je mi to moc líto, že jsem tě opustil na plese.
Ty Kainy smrti. Je to moje vina. Ne, provedla si něco strašně hloupýho, ale netušila si, že to může zavinit Kainu smrt. Předtím, když se vyspala Kaja s Adamem, jsem si její smrt ale přála. Přála jsi si její smrt? Já nevěděla, že Harper ji k tomu dotlačila. No a co Adam? Zlobila jsem se na něj, ale Kaja byla nová, bylo snadný ji nenávidět. Kdybys měla tu moc přát lidem smrt, mohla bys jim taky přát život. A taky mi přeji můj Stratocaster. Co třeba světový mír? No, záleží na tom, kolik přání bych dostal. Tak pojď. Vypni to. Už budeš maturovat, je na čase mít rozum. Pozdě si hraješ na starostlivou, mami. Vždycky jsem se snažila, Kane. Jseš takovej pokrytec. Jak vysvětlíš, že jsi spala s Hankem Gracem? Neočekávám, že to pochopíš, Kane. Jako ty bys všechno chápala. Ty ani nevíš, kdo vlastně jsem. Tohle nebylo poprvé, co jsem ukradl auto. Nebo jak na Harper vystřelili. Komu asi pomáhala? Nevíš nic o mně, ani o mém životě. Ty nevíš, že jsem byla do Hanka zamilovaná, když jsem byla v tvým věku. Taky chci být šťastná, Kane. A co máma Harper? To manželství už dávno nefunguje, ale ne díky mně. A on tě miluje? Jistě. Ale je naštvaný, protože nechci uzavřít vyšetřování. Pokud je něco, co mi musíš říct, tak teď. Nevím nic, co by Kaju oživilo. Navštívila jsem žalobce. Nemůžu je přimět to stáhnout a nevím, jestli bych to chtěla udělat. Nečekal jsem to. Nejde to. Poslyš, nechci, abys mi odjel, ale ty musíš. Je to skvělá příležitost. Ty jsi úžasná příležitost. Sklapni. Já jsem přemýšlela a mohla bych tam zkusit požádat o přijetí. Vážně? Jo. Ashley se odstěhovala. A Harper dala mi svý požehnání. Dala nám požehnání. Kane taky. Harper mu to řekla, když si to řekl jí. Já jí to neřekl. Došlo jí to, viděla moje auto u motelu. Před tou nehodou. Takže si pamatuje. Jo. Dívala se po mojí dodávce, než si jela ze silnice. Harper řídila. Jo. Harper, musíš jít s námi. Počkat, co se děje? Harper je obviněna ze zabití. Harper Graceová, máte právo nevypovídat. Cokoliv řeknete, může být použito proti vám. Počkat. Celý můj život si všechno ovládala. Jsi populárnější, hezčí, chytřejší, bohatší. Chtěla jsem, abys ztratila kontrolu. Chtěla jsem ti ublížit. Je mi to moc líto. Ale nikdy jsem nechtěla, aby někdo zemřel. Nejdřív jsem Kaju nenáviděla, ale vlastně Adame, byl jsi to ty. Já Harper zdrogovala. A teď kvůli mně Kaja nežije.
Neměl jsi sem chodit. Vadí mi, jak si mě pamatuješ. Já si pamatuju, jak vypadala ten večer, když jsme šli na ples. Můj právník je optimista. Mluví o tom, že to, že jsem slečinka perfektní, se mi vyplatí. Večer odjíždím. Jo, jedu do LA. Zkouknout hudební scénu. Fantastický. Jo, mohla bys přijet za mnou a zkusit mě najít. Jsem ráda, že jsem tě poznala. A jsem ráda, že odjedeš s Grace. Tohle mi moc nejde, takže akorát řeknu s Bohem. Páni, zbývá 45 minut státem nařízeného mučení. Mrzí mě, že tu není Kane. Nebo Beth. Jdem na to. Paráda, tak jo. Na to, že jsme přežili střední. A taky na Kaju. Jo. Na Kaju. Na Kaju, odpočívej v pokoji. Víte, jsem překvapený, že jste přišli. Čekal jsem, že vás ztratím. Naštěstí všichni nejsou jako ty. Jo, jeden bezcitný bastard do party stačí. Hele lidi, nemůžu 3 měsíce opustit dům, protože jsem tady přišpendlenej, takže musíte přijít navštívit vy mě. Jo, ale já vlastně v pondělí odjíždím do Wisconsinu. Oba dva. No tak fajn. Stevensová se staví a budeme si hrát. Já tady vlastně taky nejsem. Odjíždím v týdnu do New Yorku. To je vtip? Budu doma sedět 3 měsíce. Promiň, kámo. A teď ta zvláštnost. 7 smrtelných hříchů se nevyskytuje ani v Bibli, v Tóře, v Koránu, ani v telefonním seznamu. Najděte si to. Jestli jsou přikázání jedinou věcí, který nám brání v hřešení, tak jsme všichni ve vážný brindě. Každý zaplatí cenu. Já ji zaplatila. Annabeth Manningová, odsuzují vás k 5leté podmínce a 300 hodinám veřejně prospěšných prací zde ve městě Grace. Manningová? Manningová? Telefon. Zkrať to, jo? Dobře. Tady Beth. Beth, tady Kane. Hele, mám hlad. Nepřinesla bys mi po práci burger a chili hranolky? Chili, jo. Jo, a kup taky 6 piv. Zůstali jsme jen my. Musíme toho využít. Jo, takže je 8:30. Jasná věc. Dobře, ahoj. Nad věštírnou v Delfách je napsáno Poznej sám sebe. Sebepoznání znamená znalost hříchů. Našich hříchů. Tak docílíme změny. Posunu vpřed. Jednu věc jsem pochopila. Může to znít otřepaně, ale láska dokáže smrtelný hříchy překonat. Láska je silnější, mnohem silnější. 7 smrtelných hříchů. Já je spáchala všechny a ublížila mnoha lidem. Hlavně sobě. Ale nebrečte kvůli mě. Aspoň se teď posunu dál. Konečně opouštím Grace. V českém znění Jitka Moučková, Anežka Pohorská, Jan Maxián, Jan Škvor, Anna Suchánková, Michal Jagelka, Marek Libert, Eva Spoustová, Hana Igonda Ševčíková, Vojtěch Hájek, Rozita Marie Erbanová, Lucie Rusiňáková, Radka Stupková, Pavel Vondra, Daniela Bartáková, Svatopluk Šuler a další. Překlad Martin Havlíček. Zvuk Michal Kraus. Produkce Martin Odehnal, Marcela Bártová. Dialogy Sonja Bubníková. Režie českého znění Gustav Bubník. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CED21 společnost s ručením omezeným.